Gymnázium a střední odborná škola v Novém Jičíně uvádí digitální učební materiál v rámci projektu Zvyšování názornosti ve výuce, který je financován z prostředků Evropské unie, Evropského strukturálního fondu a Ministerstva školství České republiky. Digitální učební materiál KO-138 se věnuje druhé části roztoků. Nejprve se podíváme na teoretický rozbor, který pak budeme aplikovat v jednotlivých úlohách. Toto téma digitálního učebního materiálu je zaměřeno na směšování a ředění roztoků. Proto si povíme nejdříve něco o směšovací rovnici. Směšovací rovnice je založena na zákonu zachování hmotnosti. Na obrázcích vidíte tři kádinky, které postupně sléváme do kádinky výsledné. Vidíme, že v každé kádince je rozpuštěná látka v určitém množství rozpouštědla a tato rozpuštěná látka je symbolizována černými tečkami. V první kádince máme hmotnost M1, kdy rozpuštěnou látkou můžeme myslet 12 kuliček. V druhé kádince je hmotnost M2, rozpuštěnou látkou jsou 4 kuličky a v třetí kádince je rozpuštěnou látkou M3 8 kuliček. Jestliže slijí všechny tři kádinky dohromady, je zřejmé, že ve výsledné kádince musí nutně být 24 kuliček, protože rozpuštěná látka se nikde nestratí, nezmění, prostě musí dojít k zákonu zachování hmotnosti. Tak vytvoříme směšovací rovnici, tedy pokud sečteme hmotnosti rozpuštěných látek v jednotlivých kádinkách, tak musíme dostat výsledek, který odpovídá hmotnosti rozpuštěné látky ve výsledné kádince. Nevždy však máme v zadání k dispozici informaci o hmotnosti rozpuštěné látky. Mnohdy se k informaci musíme dostat oklikou. Typický příklad je to, že u určité kádinky víme pro daný roztok, jaká je hmotnost celého roztoku a zároveň jaký je hmotnostní zlomek. Není pak problém si spočítat, že hmotnost rozpuštěné látky je hmotnostní zlomek krát hmotnost celého roztoku. Tak můžeme upravit směšovací rovnici na výraz hmotnostní zlomek první kádinky a hmotnost roztoku v první kádince plus hmotnostní zlomek druhé kádinky plus hmotnost roztoku v druhé kádince plus hmotnostní zlomek třetí kádinky a hmotnost roztoku v třetí kádince musí být roven hmotnosti výsledného roztoku, kterou násobíme hmotnostním zlomkem právě výsledku. Také je důležité si uvědomit, že v případě, že pouze budeme míchat s danými roztoky čistou vodu, to znamená, nebude v ní nic rozpuštěno, pak je hmotnostní zlomek roven nule. Pokud bychom pouze přisypávali do výsledné kádinky čistou látku, tak potom je hmotnostní zlomek roven jedné. Zde máme typické ukázky aplikace právě extrémů, kdy je hmotnostní zlomek 0 nebo 1. Vidíte na obrázku, že v první kádince mám rozpuštěnou látku, v třetí také, ale v druhé kádince je pouze voda. A protože hmotnostní zlomek vody je 0, tak ve spodní výsledné rovnici vidíme, že ji se neobjevuje ve směšovací rovnici součin hmotnostní zlomek krát hmotnost roztoku, ale pro čistou vodu je zde 0. Naopak, pokud bychom měli čistou látku, což vidíme u druhé kádinky, kde není žádné rozpouštědlo, pouze černé kuličky, tedy pouze čistá látka, pak je hmotnostní zlomek roven jedné a v
Směšovací rovnici se už neobjevuje hmotnostní zlomek krát hmotnost roztoku, ale pouze hmotnost roztoku. Velmi důležité a rychlé řešení ředění je křížové pravidlo. U křížového pravidla vždy zapisujeme do jednotlivých sektorů informace, které získáme ze zadání. Například, pokud chceme ředit původní roztok na nový, tak původní roztok zapisujeme do levé horní části, vodu, kterou ředíme roztok, do levé dolní části, na střed zapíšeme nový roztok a ve chvíli, kdy provedeme právě křížové odčítání, tak jsme schopni zjistit, kolik potřebujeme původního roztoku a kolik potřebujeme vody, abychom získali roztok nový. Po teoretickém rozboru již nám nic nebrání, abychom se vrhli na řešení úloh. První úloha zní takto. Jaký bude hmotnostní zlomek roztoku, který vznikl smícháním 250 ml 10% roztoku o hustotě 1,09 g na cm krychlový, 200 g 20% roztoku a 300 ml 30% roztoku s hustotou 1,30 g na cm krychlový? Vypíšeme si všechny informace, které v tomto zadání máme a propojíme je k jednotlivým roztokům. Tedy máme dohromady tři roztoky a tyto tři roztoky smícháme v jeden jediný. U prvního roztoku víme, že hmotnostní zlomek je 0,1 desetina, protože procenta jsme převedli na desetinná čísla. Víme, že objem je 250 cm krychlových, což odpovídá mililitrům, a hustota je 1,09 gramu na cm krychlový. Všechny jednotky nám sedí, není problém. U druhého roztoku je hmotnostní zlomek 0,2 desetiny a hmotnost celého roztoku 200 gramů. Třetí roztok má hmotnostní zlomek 0,3 desetiny, objem toho roztoku je 300 cm krychlových, což odpovídá mililitru, a hustota 1,30 g na cm krychlový. Jednotky opět sobě odpovídají. Nyní se teda můžeme podívat na propojení všech údajů do směšovací rovnice. Vidíme, že hmotnostní zlomek není problém dosadit. K hmotnosti celého roztoku je třeba si uvědomit, že hustota roztoku krát objem roztoku dávají dohromady hmotnost roztoku. Proto si pomůžeme tímto součinem, abychom mohli dosadit do směšovací rovnice právě hmotnost jednotlivých roztoků, ale třeba u druhé kádinky je hmotnost zadána přímo. Nyní již můžeme přistoupit k matematickému řešení. Dosadíme tedy za jednotlivé hodnoty s tím, že hmotnostní zlomky známe, ale u hmotnosti jednotlivých roztoků musíme dosazovat součin hustoty a objemu příslušných roztoků. Zde již vidíme, jak vypadá konkrétní dosazení obecných hodnot, tedy objem krát hustota dává hmotnost jak prvního, tak třetího roztoku. Můžeme tedy následně najít v zadání určité hodnoty a dosadit je za obecné dosazení. Vidíme již konkrétní čísla, 0,1 hmotnostní zlomek, 250 ml objem, 1,09 setin hustota a takto potom získáváme jedinou neznámou a tou neznámou je výsledný hmotnostní zlomek. Protože hmotnost celého roztoku je vlastně dána součtem jednotlivých hmotností kádinek.
s tím, že pokud hmotnost roztoku neznáme, tak si ho vypočteme jako součin objemu a hustoty. Čísla vyplývají právě ze zadání a zjistíme, že výsledný objem má hmotnost 862,5 gramů. Tedy můžeme již dosadit za hmotnostní zlomek, kdy si vyjádříme tuto jedinou neznámou a získáváme tak podíl 184,3 a 862,5. Výsledkem je hodnota 0,214 tisícin, což odpovídá hmotnostnímu zlomku 21,4%. Odpověď potom bude znít takto. Smísením tří roztoků o parametrech uvedených v zadání získáme 862,5 gramů 21% roztoku. Další úloha má toto zadání. Kolik vody musíme přidat ke 180 ml 35% roztoku bromidu draselného o hustotě 1,315 gramů na centimetr krychlový, aby vznikl 20% roztok s hustotou 1,1579 gramů na centimetr krychlový. Nejprve si vypíšeme všechny hodnoty, se kterými budeme pracovat. Máme k dispozici první roztok, kádinku s vodou a vznikne tak nový roztok. U prvního roztoku víme, že jeho hmotnostní zlomek omega 1 je 0,35. Objem celého roztoku je 180 cm krychlových, což odpovídá mililitrům, a hustota je 1,315 tisícin gramů na centimetr krychlový. Voda má hmotnostní zlomek 0 a kolik ji máme přidat je otázkou. Výsledný hmotnostní zlomek však musí být 0,2 a hustota toho výsledného roztoku je určena jako 1,1579 desetitisícin. Všechny tyto údaje tedy můžeme vložit do směšovací rovnice. Máme tedy mísení dvou kádinek, proto se ve směšovací rovnici objevují dva činitelé. Hmotnostní zlomek dosadíme bez problémů a hmotnost celého roztoku je dána jako součin hustoty a objemu daného roztoku. V případě druhé kádinky víme, že hmotnostní zlomek je 0 a proto celý tento člen můžeme škrtnout. 0 krát hmotnost je 0. Výsledný hmotnostní zlomek je také znám, ovšem hmotnost výsledného roztoku neznáme, pouze máme informaci o hustotě. Tedy pojďme na skutečné řešení této úlohy. Některé údaje jsou známé jako hmotnostní zlomky, některé jsou neznámé. Uvidíme, co se nám podaří vyjádřit. Když dosadíme do rovnice všechny známé informace a především i informaci, že druhý sčítanec je nulový, protože hmotnostní zlomek vody je nula, tak vidíme, že se nám objeví v této rovnici pouze jediná neznámá a tou je objem výsledného roztoku. Můžeme tedy ze zadání dosadit odpovídající údaje, a to hmotnostní zlomek původního roztoku 0,35 setin, objem 180, hustota 1,315 tisícin a také hmotnostní zlomek výsledného roztoku 0,2 desetiny a hustota 1,1579 desetitisícin.
Vyjádříme si tedy jedinou neznámou a výsledkem našeho řešení pak bude objem 357,1 cm krychlových. Tedy výsledný objem po slití původního vzorku a vody je 357,1 cm krychlových. Vyjdeme z toho, že celkový objem je tvořen původním objemem roztoku a objemem vody. Takže objem vody je pak rozdílem jednotlivých hodnot od výsledného objemu 357,1 odečteme 180, což je objem původního roztoku. Máme tak výsledek 177,1. Odpověď pak zní, abychom připravili z 35% roztoku o parametrech uvedených v zadání 20% roztok, tak potřebujeme 177,1 ml vody. Zde je zadání třetí úlohy. Kolik 96% kyseliny sírové o hustotě 1,8355 desetitisícin gramů na centimetr krychlový a kolik vody potřebujeme na přípravu 1 litru 20% roztoku o hustotě 1,1394 gramů na centimetr krychlový? Jak je již zvykem, začínáme soupisem všech podstatných hodnot. Máme na začátku 96% kyselinu sírovou a víme o ní tyto informace. Hmotnostní zlomek 0,96. Objem kyseliny neznáme, to je otázka, ale hustotu známe 1,8355 desetitisícin gramů na centimetr krychlový. Tuto kyselinu máme následně naředit. To znamená, provádíme ředění vodou, nevíme, kolik té vody máme vzít, tedy hmotnost vody je neznámá, ale víme, že hmotnostní zlomek čisté vody je nula. Výsledkem má být hmotnostní zlomek kyseliny 0,2, objem 1000 cm krychlových, převedli jsme si litry na cm krychlové, protože v zadání se objevují hustoty v gramech na cm krychlový, no a také zapíšeme hustotu výsledného roztoku. Nyní již můžeme sestavit směšovací rovnici a dosadit do ní známé údaje. Hmotnostní zlomek není problém, ten je zadán u kyseliny sírové, ale hmotnost původní kyseliny zadána není. Víme však, že hmotnost lze vyjádřit jako hustotu krát objem. Hustotu známe, objem však ne. V případě druhé kádinky, kde je hmotnostní zlomek nulový, si můžeme dovolit celý sčítanec škrtnout. Výsledek je známá hodnota pro hmotnostní zlomek a hmotnost výsledku zjistíme jako součin hustoty a objemu. Tedy nic nebrání k konkrétnímu řešení této úlohy. Dosadíme údaje, které jsou známy z zadání, anebo jsme si dokázali vyjádřit nějaké veličiny oklikou. Všimněme si, že v celé rovnici je pouze jediná neznámá, a to je objem 96% kyseliny. Proto můžeme všechny údaje, které máme v zadání, dosazovat. Také je třeba si uvědomit, že hmotnost se vyjadřuje jako hustota krát objem. Nyní již máme konkrétní čísla, byla to 96% kyselina, proto hmotnostní zlomek 0,96, hustota také zadána a ve výsledku víme, že má být 20%. Vyjádříme si jedinou existující neznámou a dostáváme výsledek a to, že objem původní kyseliny je 129,33 cm krychlových. Když víme, že výsledný objem má být 1000 cm krychlových
A také víme, že výsledný objem je součin objemu vody a objemu původní kyseliny, tak není problém dopočítat, kolik jsme potřebovali vody k naředění. Odpověď pak zní, abychom připravili z 96% kyseliny sírové o parametrech uvedených v zadání 20% roztok kyseliny, tak potřebujeme 129,3 ml 96% kyseliny a 870,7 ml vody. Další úloha se věnuje ředění. V jakém poměru je třeba smíchat 65% slivovici s vodou, abychom připravili 50% slivovici? Nejprve si všechny údaje sepíšeme do systému, který umožňuje křížové řešení ředění. Tedy původní látka je v levém horním rohu, voda, kterou ředíme, je v levém dolním rohu, na střed vkládáme látku, kterou chceme připravit. Pokud máme takto nachystaný systém, tak můžeme do kříže zjistit, jaký je rozdíl mezi hmotnostními zlomky. Tedy 0,65 minus 0,5 dává výsledek 0,15. Druhé křížové řešení dává rozdíl 0,5 minus 0, a výsledkem je tak hodnota 0,5. Vytvoříme tak podíl, a to 0,5 ku 0,15, což je vlastně poměr a podíl 5 ku 1,5. Jinými slovy, abychom získali 50% slivovici, tak musíme vzít 5 dílů 65% slivovice a 1,5 dílů vody. Zhrňme si to v odpovědi. Abychom připravili z 65% slivovice 50% slivovici, tak musíme smíchat 65% slivovici s vodou v poměru 5 ku 1,5. Poměr je myšlen v hmotnostních jednotkách, tedy například 5 kg 65% slivovice z 1,5 kg vody, nebo 10 kg původní slivovice a 3 kg vody. A máme před sebou poslední úlohu tohoto digitálního učebního materiálu. V jakém poměru je potřeba smíchat 60% slivovici s vodou, abychom připravili 40% slivovici, pokud máme připravit 10 litrů o hustotě 880 kg na metr krychlový? Nejprve si sestavíme systém pro křížové řešení ředění. V levém horním rohu máme původní slivovici, v levém dolním je voda, na středu nová slivovice. Zároveň však sepíšeme informaci o tom, jaká má být hmotnost vyrobené slivovice. Využijeme toho, že hmotnost je hustota krát objem, upravíme si jednotlivé hodnoty na stejné jednotky. Jestliže máme hustotu v kilogramech na metr krychlový, tak si decimetry krychlové neboli litry převedeme také na metry krychlové a víme, že máme tedy vyrobit 8,8 kg slivovice. Provedeme křížové řešení, tedy máme rozdíl mezi hodnotami 0,6 a 0,4. Tento rozdíl je 0,2. A u druhého křížového řešení máme rozdíl hodnot 0,4 a 0. A tento rozdíl je roven číslu 0,4. Odtud je vidět, že poměr při ředění je 0,4 ku 0,2 neboli 4 ku 2, což je možné ještě dále krátit na 2 ku 1. Jakým způsobem tedy zjistíme,
kolik konkrétně máme mít které látky. Využijeme informace, že potřebujeme dva hmotnostní díly 60% slivovice a jeden hmotnostní díl vody. Zároveň všechno dohromady musí vážit 8,8 kg. Tedy tři hmotnostní díly musí vážit 8,8 kg. Ptáme se tedy, kolik váží jeden díl? Což je typická otázka na trojčlenku. Řešení je velice jednoduché, protože jde o přímou úměru a zjistíme, že jeden díl váží 2,93 kg. A pak už je to jednoduché. Dva díly slivovice váží 5,87 setin a jeden díl vody váží 2,93 kg. Výsledná odpověď pak zní takto. Abychom připravili z 60% slivovice 10 litrů 40% slivovice požadované hustoty, tak musíme smíchat 60% slivovici s vodou v poměru 5,87 kg ku 2,93 kg.